Čau lidi, takže já vás zdravím u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. A jak jistě vidíte, tak se nacházíme na V6, kde dneska jsem se rozhodl, že půjdeme na další podzemí, protože už to je potřeba. A jako první věc, co bych chtěl říct, tak minulý týden před pátkem, než vyšla V6, jsem měl 40 odběratelů. Během víkendu se jich tam nashromáždilo přes 70. A během jednoho večera, včera 10.2., jste to nehorázně vyhypovali a už tam je pomalu 130 odběratelů. Za což vám moc děkuju, protože to jsem opravdu nečekal. A určitě očekávejte nějaký speciál ze 100 odběratelů. Akorát, že ještě nevím kdy, protože teď mi furt v práci přicházejí směny a třeba jednou, dvakrát na ranní, pak zase odpolední a je to tam teď napr, takže nějak nestíhám vůbec natáčet. Ale dneska je 11.2. čtvrtek a teď tady v pátek jdu do práce na ranní, takže teda na odpolední. Takže tohleto video nejspíš vydám v sobotu, když jsem vám ho sliboval v pátek. A tak o to víc to teda rozjedeme, abych vám to mi nahradil. Takže konec kecání, jedeme na to. Tady jsme na V6, našetřil jsem nějakých 700 goldů. A protočíme asi první velký elíky. Tady jsme měli, protože už můžeme XXL. Takže doufám, že nám padne na výdrž a na obratku, co budeme potřebovat. Máme tu, já nebudu kupovat tyhle ty, protože tolik goldů zase nemám. Nemál. Tak, naštěstí nepotřebujem. Pokusím se vyměnit co nejvíc věcí. Koukám, že už můžem 68, takže 50 brát nebudu. Okřídlený a není za goldy, škoda. Takže jedeme dál. Máme tu konečně první na výdrž, takže ho tam rovnou hodíme. Tak, teď dám ještě bodnu teda na tu obratku, 66 obratnost. To beru, se kouknu na tyhle ty. Takže tohle to berem. Tu máme dál. Elík na obratku, nice, takže elík je máme. Co tady potřebujeme teda? Se mi pojela myš. Takže počkejte. Takže tohle máme, tohle je celkem nový, takže prstem maximálně. A budu teda koukat i potom dole. 51 to je málo. Takže prstem. Tady není. Koukám, že už nemáme goldy. Okřídlený opět za houby. Wow. Tady tohle to vemem. Tohle taky vemem. OK. Takže já dám arénu. Mám si nějaký útok na někoho. Třeba na tohle. A dostali jsme přes tý škalu. Takže se vrhneme teda na první podzemí, což by mělo být asi tohle. Kamenej obr. Sice osmička, takže ten měl padnout. Takže doufám, že tentokrát už by nám zase mohli padat nějaký epiky, když minule nám nepadaly. A nejspíš bych to viděl, že nám určitě padne jeden epik naštěstí. Jak to většinou bývá. Tak, já bych řekl, že je dole, je co padlo. A nepadlo nic, ale dostali jsme 26,5 tisíc zkušeností a goldy. Takže teď jenom skočím sem a koupím tohleto. Tak, tohle prodám. A jdeme na další podzemí, kde měla být tohleta obratka.
kterou bychom taky měli dát. Ale koukám, že nám dává pěkný kryty. A... koukám, že to nám asi level ještě nedá, jestli jí dáme. A tak to trochu... oh, 2000. Byla jedna rána. Když jsem potřeboval už novou zbraň, ale potřeboval jsem hlavně ty hlíky. A role. A jak už ten říkal, první epic a hned epic naštěstí. A zbylo nám 404 HPček. Dobrý teda. Tak já děkuju. Mě zase vypojila myš. Takže teda tenhle ten krám prodám. A koukneme se po nějaký tý zbraní. To už můžeme o dost lepší. Zatím nebudu po ničem jiným koukat. Protože potřebujeme fakt tu zbraň. A žádná zatím nějak nechce padnout. Naštěstí. Tři zbraně a ani jedna nebude použitelná. A to má pěkný rozpil, co jo. A tam se štěstím to brát nebudu. Potřebujeme čistě obratkovou. Na sílu, na inteligenci. A ani nic nebudu koukat po ostatních věcech teda, co doufám, že nám to zbraň padne. 56. Můžem 70, už to je málo. 60, tam máme epic. To je naštěstí. Tak jdeme dál, to je epic. Brnko 62. Lemu. Tohle prodám. Ale bože, co to mi zdobne? 70. To beru. Neberu. 308. 22. Tak to uděláme takhle. Tak, teď máme víc obratky. Tak teď už jim... jo, teď jsme dali. Tak teď by tady měl být tenhle ten inkšet. Který bychom taky měli dát, doufám. To už by nám mělo dát level. A podle mě bude lepší první na toho vara, protože to mohli mít větší šanci. To dám do 1550 na tohohle. A vyzkoušíme toho vara. A nebo tam pak máme bose v prvním. Ale to bych řekl, že asi ještě nedáme. Takže jo, tady vyzkoušíme teda toho vara, takže u toho bych řekl, že je větší šance, že ho dáme. Ten by nám taky měl dát level, pokud ho porazíme. A zatím to nevypadá, že bych chtěl padnout. A doufám, že aspoň jedno podzemko ještě dáme. Nemáme goldy, abych něco vylepšil. Dám to do 30 a zkusíme teda eventuálně toho bossa, jestli bychom dali. To je obratka, tam to je hlavně volnitý. Takže tohle jsme nedali. Takže zkusím teda bossa. Máme víc obratky, je teda živo malý zápeček. Takže možná že eventuálně mohl. Můžu dát na levu 34 na jiných serverech. A při tomhle tom našem štěstí to nevypadá moc nadějně. Nic, udělal bych to do 1450 hůb. A pak to utneme. To je level 50, ale eventuálně
Vypadá, že to nepadne, že zkusíme teda ještě toho indiáka. Doufám, že padne. Ale jsme už mu nechali málo HPček. A s touhle zbraní to bude těžší. A pěkně potřebujeme novou úš, ale... Když nechce padat, tak nechce, no. No, 4000, to je prostě jedna rána, ty. Aj dole. Nice. To tohle jsme měli. Zkusíme se kouknout po nějaký tý zbraní. Takže fakt akutně potřebujeme novou gunu. Na inky. Tady nemáte žádnou zbraň na obratku, pane bože. Dokud někdy byla na půl, tak bych ji bral. Síla inteligence. Síla, síla, pane bože. Vydržete. Tam klesne o kolik? 86. Fuuu, já tam máme goldy. Jak vidíte, jak prostě tady zbraně vůbec nepadají na obratky. Ale to má rozpil úplně na hovno. Bez tohleto zbraní toho vara nedáme. To je ten problém. Teď vydržovka. Brňá. Co bude na obratku? A vidíte, kolik houbiček už jsem vytýkal, ale prostě ani jedna čistě obratková zbraň. To je nemožný. Já dám refresh. Zatočíme si kolem. Já mohli padnout goldy aspoň. A odřív. Opět dříví. Aspoň si můžeme postavit chatrč. Opět dříví, 3500krát dříví. Nějakej bík. Zase dříví. Zkušenosti. Co mám goldy? Jo, je to tam. Teď musíme prostě najít nějakou tu zbraň. To je tam možná, aby nepadla žádná. Zase jinka. A teď si můžu koukat i po normálních věci. Co potřebujeme? Helmu akorát, prsten. Helmu, zbraň a prsten. Tady padla ta zbraň, tak ten var je dole. To je výdržovka, sice má mrtě dobrý rozkvěl. A já ji vemu. Nebudu tady hledat, jsem projebal 100 hůb na to, abych našel zbraň, který jsem žádnou nenašel. Tak. My jsme eventuálně mohli toho vara dát už.
17 tisíc. Jo, 300 HPček mu zdolu, jestli až to dělo. Dám to do 14 a prostě už to končím, protože jsem tady prodrbal přes 200 hů. Hajrole. Takže to jsme měli. Co je tady? Další var. 48. By eventuálně taky mohl ještě. Hajrole. Nice, jsme skoro 40, máme 20 podzemí. Tak, co je tady? Tohle je obratka. A tohle je var. Už má dost. Musíme tohle toho teda potřebovat. A je role, já jsem nechal svou škoda. A máme tu epic boty na 3 staty. Já myslím, že se kousla myš. Na 300 ty bodky, nice. Takže tam nahodíme. A máme ještě 4 houbičky, takže to dáme teda asi sem. Ne, to je 56. Teda toho vara, to je 54. Poslední houbička. Nepadnul, ale nevadí. Takže jo, takže to by teda bylo z tohoto dílu všechno. Prodrbali jsme tu do zoubiček, ale dali jsme nějakých... kolik? No, aspoň 8 podzemek jsme dali, když tak. Takže se zase uvidíme teda nějakého dalšího dílu. Viděl bych to, nevím, teď tam jsou 50, takže... kolem nějakého, no prostě za pár levů nebo za pár dní se asi uvidíme. Nebo se uvidíme třeba z nějakého jiného světa. A bych vám teda chtěl ještě jednou poděkovat za těch hodně moc odběratelů, co přibylo na kanál. Se to dost cením. A doufám teda, že se vám tohleto video bude líbit. Pokud jo, tak zanechte like, koment, odběr. Po případě můžete sdílet video. A já se teda s váma loučím a těším se s váma u dalšího videa. Já zatím čus lidi.